Ahoj, vítám vás u novýho Rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. Aha, dneska si rozeberem spoustu famózních tém, které nám Vilko představí. No nevím, či jsou úplně famozné. Každopádně brankář Ajaxu dostal od UEFA roční zákaz fotbalu za doping. Ďalej tu máme Keylora Navasa, Olympique Marseille, Kloppa, Joshua Kinga, Minamina, Superligu opäť, Belotyho, Berbatova, Hazarda, Koštu, Škrteľa, PSG, bla bla bla. Ďalej môžeme ísť na prvú tému. OK. Brankář. Prvá téma. Brankář Ajaxu Onana dostal od UEFA roční zákaz fotbalu za doping. André Onana dostal od UEFA roční zákaz vykonávat veškeré fotbalové aktivity. Antidopingová kontrola z loňského 30. října v moči 24-letého golmana odhalila stopy zakázané látky furosemidu. Onana a Ajax se proti testu odvolejí ke sportovnímu a arbitrážnímu soudu. Onana si podle webu Ajaxu omylem vzal manželčin lék na předpis, protože se necítil dobře. Disciplinární komise uznala, že brankář nechtěl úmyslně podvádět, přesto mu UEFA v rámci antidopingových pravidel vyměřila 12-měsíční trest. Omylem jsem si to vzal místo aspirinu, protože léky měly téměř identické balení. Mrzí mě to, napsal Onana na Instagramu. K UEFA chovám velký respekt, ale jejich rozhodnutí v tomto případě nezdílím. Trest považuji za přehnaný a nepřiměřený. Sami uznali, že to byla neúmyslná chyba, přidal kamerunský brankář. Furosemid sám o sobě nezlepšuje výkon, ale podle Světové antidopingové agentury může být použit k zamaskování ostatních druhů dopingových látek. Explicitně odmítáme doping a samozřejmě stojíme za čistým sportem. Tohle je hrozné zklamání pro Andrého, ale určitě také pro nás jako klub. André je špičkový brankář, který už roky ukazuje v Ajaxu svou kvalitu a je velmi populární u fanoušků, uvedl ředitel klubu Edwin van der Sar. Doufali jsme v podmínku nebo v mnohem kratší trest než je 12 měsíců, protože podle všeho nechtěl posílit své tělo a tím zlepšit svůj výkon, dodal někdejší golman. Onana do Ajaxu přišel v roce 2015 a za A tým odchytal 204 soutěžních utkání. Absolvent proslulé barcelonské akademie La Masia, Masty, pičo. 18krát, La Masia, 18krát reprezentoval Kamerun. Kokos, to je na začátek, ty vole, úplný sloh, ty vole. Pro nizozemský klub je Onanův distanc dalším problémem poté, co na začátku týdne kvůli administrativní chybě při práci s počítačem nezapsal na soupisku pro vyřazovací část Evropské ligy svou historicky nejdražší posilu Sebastiana Hallera. OK. 26-letý francouzský útočník do Ajaxu přestoupil v lednu z West Hamu. Pojď povídat ty chvilku. To bylo velmi vyčerpávající monolog, informácia. Co týká toho Onanu, tak ono je to také, že zřejmě asi ano, že to bylo úmyselné. Myslím si, že takýto profesionální futbalisti moc... A že celkovo v tom futbale nie je nejako veľa toho dopingu, proste nie sme niekde v cyklistike alebo niekde pri MMA, že proste fakt tam toho dopingu je oveľa viacej, čiže za mňa to asi, a na čo by bol vlastne doping? Aby bol, ja neviem, vyšší, alebo prečo by bral ten doping brankár? Príde mi to trošku také, že fakt asi som skôr na tej jeho strane, asi by si nejaký trest asi zaslúžil, aj keď to bola neumyselná chyba, ale proste asi by si trest zaslúžil, pretože ako tam píše ten furosemid, tak vlastne môže prekryť niečo iné a proste nemôžeš veriť človeku, že to nezobral z toho dôvodu. Čiže asi by si nejaký trest zaslúžil, ako vravím, prečo by brankár bral, akože aký výkon, neviem, ako už asi nejaký určite áno, ale aby sme tam bavili o nejakej väčšej kapacite, že vládne viacej behať, alebo neviem, niečo, tak tam asi o tom príliš nemôže byť nejakých týchto, akože nedáva mi to zmysel, prečo by brankár mal viacej behať alebo niečo. Trest áno, 12 mesiacov je za mňa extrémne dlhá doba. Ty vole, rok bez futbalu, veď to proste, keď si potrháš krížové väzy, tak si 8 mesiacov bez futbalu. A niekedy raz vezmeš nejaké iné tabletky, neviem, chcel asi od bolesti alebo od niečoho, pomýlil sa. OK, samozrejme, pomýlil sa, je to také, že sporné, že možno sa nepomýlil, ale ak to bolo iba raz,
ešte uznali, že je to neúmyselná chyba a tak ďalej. 12 mesiacov pre tak mladého futbalistu bez futbalu musí byť niečo extrémne náročné na psychiku. Musí to byť pre nich náročné aj pre ten samotný klub, pre Ajax. Proste 12 mesiacov, veď ten borec reálne, počkaj, 21, OK, majstrovstva sveta, chvála Bohu, stihne, ale ty kráso, nehnevajte sa na mňa. Moc. No. Jo, souhlasím taky. Jsem určitě proti dopingu, určitě, ale na druhou stranu je potřeba tam zase nějaký jako logický myšlení, že v momentě, jak už si to říkal, čím se ten golman bude, nebo na co se bude posilovat. To je, víš, takový, že prostě přijde mi to úplně jako nesmyslný, že neřeknu, kdyby ty testy vyšly Adama Traore nebo Ramirez. No víš, tak tam už to chápeš, prostě ty borci, jakože, nebo i kdyby to měl být, já nevím, Henderson třeba, tak bys to pochopil nějakým způsobem, protože větší fyzický fond a tak dále. Ale prostě ještě u toho golmana, nevím, jako přijde mi to totálně přestřelený přes čáru a ještě to, když řekli, že to bylo neumyslný a stejně mu ten trest dají, to mně přijde, jak když ty vole, dřív ještě se dávali, jakoby nebylo varko, ne? A někdo třeba dostal úplně neumyslnou červenou. Oni po zápase uznali, že byla neumyslná a ten trest mu stejně dali. Asi tak. Jakože prostě úplně nesmyslný. Jako za mě je rok strašně velká doba. Prostě vo světě športu vidíme veľa umyslných, jako vravím, nemůžeme to veriť ani Onanovi. Hej, že to bylo neumyslné, protože jasně, že povedz, že to bylo neumyslné. Samozřejmě, možno tam nějaký zámer byl. Možno, hej, ale ako vravím, vo svete športu bolo veľa umyselného dopingu. Napríklad, teraz mi úplne napadne, rozbiehame vlastne MMA netradične, čiže môžete sa tam ísť pozrieť, určite začíname pomaličky s videami. Šampión váhy TJ Dillashaw bral umyselne doping, mal tam zakázanú látku, myslím, že to bola EPO, ak sa nemýlim, dostal 2 roky. Ale to bolo, že už brutálny trest 2 roky bez toho. Ale bral to úmyselne, pravidelne a tak ďalej. Borec tu pomýli si látku, dostane rok, futbalista, bránkár, nehnevajte sa, akože nesúhlasím a dúfam, že mu to ten športový arbitrážny súd, respektíve to CAS, skrátka skráti tresty, vole, nech tam dostane, ja neviem, 4 mesiace do konca sezóny. Myslím si, že zavrieme všetci oči a povieme si OK, aspoň možno do budúcna pre tých futbalistov nejaké akože precedens alebo niečo, že také niečo sa nerobí, aj keď o tom zjavne nevedel, ale aspoň niečo, ale 12 mesiacov, ty vole, do ďalšieho roka, proste bez svojej jednotky klub. Extrém, hrozný úlet, hrozný úlet. A i pro nej, dítě mu to môže úplne zabít kariéru. No presne, no jasné. Tak on o prestupe môže tak snívať. Rozprávalo sa, že už teraz v lete by mal vlastne odísť, že už je ten správny čas, dokonca vieme, že rozpráva sa o Chelsea, Mendy tak dobre nechytá už, trošku mi išla dole forma, rozprávalo sa možno o Chelsea, rozprávalo sa o iných kluboch, proste mohol kľudne pre mňa meniť tým. Veď my tu rozoberáme brankárov, Inter sme rozoberali, nevieme, čo bude s Donnarumom a tak ďalej, proste mladý brankár s veľkým potenciálom, ktorý chytá pravidelne už x rokov, môže byť zaujímavý pre veľa klubov a proste nemusí ísť do úplného top klubu, ale môže ísť do top ligy. Jo, souhlasím. Prečo nie? Určite, jo. A inak, jak Vlko říkal s tým MMA, tak určite, pokud vás to zajímá, tak nás určite tam sledujte na MMA netradične. Vydávali som tam teďka první video, ale postupne tam budeme začínať dávať další a další. Ešte úplne nejsme v tej fázi, kde by to bolo úplne pravidelný. Ale ty tam budeš ještě tenhle týden něco přidávat, ne, Vlko? Ano, ještě tento týden tam budem já vydávat video a postupně to musíme trošku tak zladit, doladit, vyšperkovat a tak dále, ale postupně ano. Yes, a budeme tam vlastně nahrávat my dva spolu, možná ještě jeden s náma, to nevíme, ale já s Vlkem tam budem určitě jako nahrávat, takže, takže MMA i jakoby v našem podání. No. A ještě bych chtěl tak, jakože, keď jsme při tom Hallerovi, že vezmi si, že Ajax berieme klub, ktorý akože funguje celkom dobre. Samozrejme, nevieme tam všetky tie veci, ale keď si pozrieš, majú nejakú akadémiu, majú dlhodobo nejakú stratégiu, blablabla. A ty vole, že aj v takomto klube sa stane taká banálna chyba, že proste nezapíšeš rekordnú posilu na súpisku. Jo.
že to, sú, to si ani nevieš predsa, akože jednačne nemalo by sa to stávať, mm-hmm. ale akože štruktúru Ajaxu beriem akože relatívne top a mm-hmm. že v takom týme, na takej úrovni sa stane takáto volovina. Ako... Je to tak, ale na druhou stranu ja tohle akceptuju víc než nesmyslný nákup. Protože tohle se prostě může stát, je to administrativní věc. Prostě jakože nějaká hrubka, dejme tomu nějaký jo, Y. Je to fail, je to fail, o tom žádná. Obrovský fail. Ale je to za mě víc pochopitelný, než nákup Ramirese, když ti chybí kreativní hráč. Určitě, chápeš, jak to myslím? Určitě víš, ano, jako, že... chápem. Niečo také sa stalo aj Reálu, nie? Oni poslali Čeriševa, keď mal mať stopku, nie? Na ten zápas raz... Jo, myslím, že oni sú... To sú také veci, že akože človek si povie, že ako sa v takom klube môže stať takáto blbosť, ale môže sa, proste aj tí ľudia, čo tam pracujú, sú len ľudia, ale ako vravíš, nepremyslené investície, nezmyselné investície sú niečo oveľa horšie, pretože tam sa bavíme o veľkých prachoch a podobne. To, že Haller nie je na súpiske, obrovský fail, ale človek si povie, no tak nejaký pánko za počítačom zabudol napísať Hallera. Mm-hmm. Jo. Poďme teda na druhú tému. Keylor Navas sa stal najlepším hráčom 10 ročia zóny CONCACAF. Medzinárodná federácia futbolovej histórie štatistiky označila Keylora Navasa za najlepšieho hráča 10 ročia v Severnej a Strednej Amerike a Karibiku. Bránka získal v rokoch 14 až 19 z Realu Madrid množstvo významných titulov. Vrátane troch po sebe idúcich titulov v Lige majstrov za sezóny 16, 17 a 18. Tiež vyhral La Ligu, španielský superpohár, 3 superpoháre UEFA a 4 majstrovstva sveta klubov. V roku 2019 ho kúpil Paris Saint-Germain, kde má zmluvu ešte do roku 2023. Doposiaľ získal ďalšie 4 tituly, ktoré zahŕňajú Ligue 1, Coupe de France, Coupe de la Ligue a Trophée des Champions, čiže to je ten superpohár. A na druhom mieste v tejto ankete sa umiestnil hráč, ktorý v minulosti obliekal dres Realu Madrid, no a je to vlastne Javier Hernández alias Chicharito. Dres Los Blancos obliekal v sezóne 14-15 a vyhral s tímom majstrovstva sveta klubov. Nastúpil do 33 zápasov, počas ktorých strelil 9 gólov. Čiže toľko vlastne Keylor Navas, najlepší hráč zóny CONCACAF, to je vlastne USA, Kanada, Mexiko, všetky tie krajiny v Karibiku, Jamajky a podobne. Veľa top futbalistov tam za toto 10 ročie ani vlastne nevyrástlo. Ja som práve čakal na druhé meno, okamžite mi napadol Javier Hernández, ale aj ten vlastne 2011 sezóna, 12, 13, dajme tomu 3-4 roky, ale proste veľa top futbalistov tam nevyrástlo. Ale ak sa môžeme baviť už o tejto novej generácii, tak myslím si, že keď sa tu takto budeme možno vidieť o 10 rokov, tak tam už bude tých mien oveľa viacej, pretože už som to vlastne rozprával, že futbal v USA ide dramaticky nahor a že nastupujúca generácia má pred sebou obrovský potenciál. A s tým, že vlastne majstrovstvá sveta 2026 budú na pôde USA, tak práve na týchto majstrovstvách sveta tá generácia môže byť úplne že top a kľudne môžu byť čiernym koňom turnaja. Souhlasím, souhlasím. Taky som na to mega zvedavej. No. Čiže asi tak. Je to tak. Vedení Olympique Marseille suspendovalo trenéra Vilaše Boaše. Portugalský kouč byl potrestán zákazem činnosti několik hodin poté, co podal rezignaci kvůli neschodám s vedením ohledně sportovní politiky. Poslední kapkou pro Boaše bylo jednání managementu v zimním přestupním období. Na hostování do Marseille přišel záložník Nčem ze Celticu, kterého kouč podle vyjádření na tiskové konferenci nechtěl. O zapůjčení útočníka Radoníče do Hertie Berlín zase byl údajně informován až těsně před uzavřením transferového okna. Klub v reakci na to prohlásil na svém webu, že Vyjaš Boáš neakceptovatelnou veřejnou kritikou vážně poškodil Marseille. Zahájil s ním proto disciplinární řízení. Někdejší kouč Porta, Chelsea, Tottenhamu nebo Petrohradu francouzské mužstvo převzal v květnu 2019 a smlouva mu vyprší po této sezóně. Marseille už na podzim vypadla z Ligy mistrů, v domácí soutěži se tým po 4 porážkách za sebou propadl až na 9. místo. Takže další problémy pro Marseille, tam už o tom už jsme se bavili, myslím, že v minulém rozkecánu to bylo, že Boáš na konci sezóny bude končit, že těch problémů už tam bylo několik. A za mě to je spíš ze strany Marseille, nebo minimálně to tak zatím cítím,
že jasně Boaš taky ne vždycky udělá všechno výborně, nemá úplně nejlepší pověst, kterou si nese z Chelsea, ale za mě minulý rok famózní výsledky, který jako předvedl. A dobře, letos se jim daří míň, ale když se podíváme na finanční situaci jako Olympique Marseille, tak se úplně není zase jako čemu divit. No. Mm-hmm. A pozerám, že vlastně Boaš, akože on už skončil definitívne v tom klube. Okay. Čiže on už tam nie je, že len bol potrestaný, ale vlastne on už je akože aj odvolaný, že skončil v tej pozícii a vlastne Vyjaž Boaš je aktuálne voľným manažérom. Sice ako vravím, že 4 zápasy prehrali, skončili 9, ale myslím si, že minulý rok s nimi urobil kus dobrej roboty, ako by povedal slovenský jeden politik, to je taká vtipná hláška. No a odvedol dobrú prácu, skončili druhý, ak sa nemýlim, z hlavy, myslím, že druhý. No jo, a celkovo myslím, že Vyjaž Boaš teraz má našľapnuté na to, že po tom, čo vyvedol v Chelsea a čo vyvedol Spurs, pretože za mňa ani pôsobenie v Spurs teda nebolo dobré, tam je to vlastne tá kauza, že vlastne predali Gareta Bale, on tam kúpil 8 hráčov a z tých 8 hráčov vlastne alebo 7, alebo 6 futbalistov a z tých futbalistov sa presadil ako tak iba Lamela, myslím. Eriksen tam bol, ten si prosadil hodne. Eriksen bol za Bale? Mám pocit, že jo, nejsem si istý. Mne sa práve nezdá, že Eriksen bol medzi tými nákupmi Vyjaša Boaša. Zistím. To je vlastne sezóna. On prišiel v roku 2012, Vyjaš Boaš, čiže 13-14 nákupy. Ja mám také pocit, že jak si to ukazoval, takže práve Eriksen byl jedinej. 13-14. Odišiel Gareth Bale a prišiel Lamela, Soldado, Paulinho, Eriksen, áno. Capoue, okay. Chirikesh, Chadli. No, kto sa presadil z tých? Lamela sa pravde nikdy nepresadil. Soldado bol úplný fail, Paulinho tiež nič, no a vlastne Eriksen, OK, to sa môžeme baviť, ale aj tak... Tak ako Eriksen sa prosadil brutálne. Ako brutálne, ale aj tak taký klub vtedy, ako bol Tottenham, dostali veľké prachy, vtedy na tom ešte určite neboli až tak dobré. No to 100%. A, vtedy na tom finančne neboli až tak dobré a proste z týchto hráčov fakt Lamelu za mňa nemôžeme považovať na to, že to bol najdrahší nákup ako za nejaký úplne podarený. Áno, je tam doteraz, ale časté zranenia, kolísavé výkony, neviem, nemôžeme považovať za vyslovene taký nákup, že by splnil kritérium, že tento nákup sa podaril. Ako není to prúser ako so Soldádom, ale aj tak. Čiže asi toľko, ale myslím, že Vyjaš Boaš si nájde dobrú prácu. Myslím, že to Marseille by tam mohlo zarezonovať a nejaký tým v Premier League možno aj by mu priestor mohol dať. Teoreticky proč ne? Ako určite ne niekto z top 6, ale... Tak z top 6 nie, ale nižšie, prečo nie? Jo, vôbec bych si tomu nebránil a mne by sa líbil taký tam posledný sport. Mne už vlastne napadlo jeden klub mimo Premier League. No. V médiách sa vlastne intenzívne špekuluje o tom, že Gennaro Gattuso skončí vlastne v Neapole. Nie skrz výsledky, ale mal tam nejaké problémy s tými ľuďmi, ktorí tam pracujú. Má ešte aj tú chorobu, že vlastne nejakomu tam tie svaly chabnú na tej tvári a že aj s tým tam niekto má problém a že sú tam tie vzťahy akože napäté. A no, kto s tým má problém? Niečo také som čítal, niečo práve o tom, že on akože nevyslovene s výsledkami, ale s tou jeho chorobou to má nejaký súvis a s tým personálom, ktorý tam pracuje, niečo také tam proste, niečo tam nie je dobré proste v tom klube. Čiže to mi tak napadlo, že vlastne Vyjaš Boaš do Neapola, to je taký tým, ktorý by teoreticky, že je to trošku vyššie ako Marseille, ale zase nie je to úplne v aktuálnom rozpoložení Neapol proste neradíme do úplnej svetovej špičky. Akože varím z vody, ale niečo takéto, na ten štýl toho Neapola by mu mohlo sedieť. Podľa mňa akože úplne ideálne. To mi tak napadlo, lebo nedávno som čítal o tom Gattusovi, že zjavne skončí v tom Neapoli. Tak to mi tak akurát hneď blísol hlavou, že Vyjaš Boaš a Neapol. Samozrejme, či to sa tak stane a nestane, ťažko povedať. Nevieme, uvidíme. Možno sa vráti Sarri do Neapola. To by bolo zaujímavé. A to by sa mi líbilo. No jasné, to by sa mi... Aj keď povedme si úprimne, ten Neapol sa tak akože dosť zmenil pod tým Gattusom. Už tam majú samých tých Bakajokov, Deme a podobných takých tých bojovníkov. Vieš, že už trošku by sa to muselo prispôsobiť opäť tomu Sarimu. Že taký určite. Ďalšia dramatická zmena v klube. No. A ako pro Sarriho by to úplne asi nebylo ideální, protože by si prožil ten první rok ve veľký přestavbě.
a dávalo by pro ní větší smysl jít někam, kde hlavně mají i klidnějšího majitele. Mm-hmm. Určitě, jakože Sarri a Bakayoko, víš. No právě, no. Když tam bude Bakayoko Dembele a tam bude Sarri na něj křičet, že to tam mají rozdávat, takže Jorginho, tak to asi úplně nevíde, no. Asi ne. Pojď dál. Hneď, čiže čtvrtá téma, Klopp. Jürgen Klopp už otvorene nehovorí o titule. Futbalisti Liverpoolu prehrali v predchádzajúcich dvoch ligových sezónach do 1-5 krát, no v prebiehajúcom ročníku nazbírali rovnaký počet neúspechov už po 23 kolách. V nedeľu podľahli na svojej pôde Manchesteru City 1-4, utrpeli druhú domácu prehru za sebou a s obhajobou titulu sa zrejme môžu definitívne rozlúčiť. V tabulke Premier League figurujú až na 4. mieste s 10-bodovým mánkom na vedúce City, ktoré má ešte navyše duel k dobru. V druhom polčase súper zmenil systém a my sme nestihali v strede poľa. Hoci sme dali gól a zápas sa mohol vyvíjať v náš prospech, Alisson spravil dve obrovské chyby a potom prišla geniálna chvíľa Fodena, povedal vlastne Klopp. Lomcujú zo mnou emócie, pretože zápas toho priniesol veľa. Gündogan najprv nedal jedenásku, to už je taká naša rutina proti Liverpoolu, ale potom sme hrali naozaj výborne. Na inkasovaný gól sme reagovali skvele a predvedli kvalitný výkon. Vyhrali sme tu po dlhých rokoch a dúfam, že na budúce sa nám podarí už pred divákmi, povedal vlastne Pep Guardiola. No a vlastne je tu ešte nejaká štatistika. Reds prehrali na svojej pôde už tretí raz za sebou. Navyše nedarí sa im ani strelecky, keď Salah premenil v 63. minúte penaltu, ukončil 410 minútové čakanie Liverpoolu na domáci gól. Minulý rok v rovnakej dobe mal Liverpool na konte 67 bodov, teraz má iba 40. 67, bože, tak to bola brutálna sezóna. A to je ono. Hoci sa Klopp nevzdáva, situáciu vidí reálne a v cieľoch má jasno. Ešte zostáva dosť zápasov a my budeme bojovať. Potrebujeme však začať víťaziť. Našim cieľom je prvá štvorka. Ty vole, 67 bodov. To je extrém. Tak to bol vtedy extrém. Totálny extrém. Nie, že by teda 40 bolo málo. Samozrejme, 40 bodov už nie je titulových, ak máme nejakých 22 kôl, myslím. 23. To už samozrejme nie je útok na titul, pretože tam už musíš mať, dajme tomu pre mňa, aspoň nejakých 47-8. Tak to má jenom City. To má vlastne iba City. OK, možno trošku taká sezóna je, aká je, ale akože 40 nie je titulových podľa mňa, pretože... Ne, to ne. To budeš mať koľko na konci? Nejakých 75 možno? No, otázka zase, jakú chytneš formu, že jo? Proste furt do konce ligy ešte 15 kol. To je ranec bodů, že jo, který jsou 85, ve tak jakože jasné, že šampion toho roku nezíská nějakou stovku, hej, to je jako tutovka. No, to určitě. Ale z 85 podle mě nevyhráš titul ani v takejto šialenej sezóně. Jako možno, že ano, no, ale no 85 ještě možno. Já si myslím, že dost možná, jo. Uvidíme, jak na tom samozřejmě budou City, teďka jako chytli formu. Brutálnu formu? No. Tak mají Gundogana, víš, to se jde ľahko. No vážne, tak to je proste Gundo. Ja vím, že sa mu teďka daří Gundovi, no. Gundo je zviera, absolútne. To je až neuveriteľné, ako on dostal formu. To je brutál. Souček, Gundoga, najlepší záložníci v Premier League. Bruno sa nechytá zďaleka. Vážne, to je šialené, čo to oni vystrájajú. Čiže mne už aj veľa vlastne ľudí písalo, že City, či už je jasný víťaz Premier League. Zdá sa, že áno, majú našklepnuté parádne, ale sme v šialenej sezóne, každý tým má nejaký pokles a kľudne aj City môže mať na United ešte 5 alebo 8 bodový náskok po tej dohrávke, ale vieme aj z dlhodobej histórie, že ani 8 bodov ti nemusí stačiť. No jo, souhlasím. Tam jako problém bylo, že United vlastne ten náskok neměl být 5 bodů, ale 3 body. Ale dostali vlastně gól úplně v nastavení teďka s Evertonem, že jo, na 3-3. No. Což jako hodně ubralo, jako no. To byla prostě, komédia. Tak je to tak, jak to je. A momentálně United ztrácí 5 bodů plus mají si ty ještě zápas k dobru, takže to potenciálně může být 8, jako pokud by si ty nevyhráli, bylo to třeba 6, tak je to úplně vlastně v pohodě, protože 6 bodů, to jsou 2 zápasy, to je úplně jako v klidu. No. A polka ligy, jako... vodouka, skoro. No. Takže jako nemusí úplně, ale spíše to o tom, že jako ani United jako nemají úplně teďka nejlepší jako výsledky, že jo. Jo, tak. Takže City jako ztrácet budou, otázka je, jak moc budou ztrácet ostatní.
A jak by řekl Michael Owen, ten, kdo bude stát se nejmín, tak vyhraje. Je to tak. Je to tak, jinak to nikdy nemůže. Michael je prostě legenda v tomto. Je to tak, Michael ví. King opustil Bournemouth a zamířil do Evertonu. Everton před uzavřením transferového okna posílil Joshua King. Norský reprezentační útočník přichází z Bournemouthu a zpočátku dostal smlouvu do konce sezóny. Což pravděpodobně znamená, že tam šel na hostování asi, ne? Do konce sezóny. Ne. Přestoupil a podpísal kontrakt na půl roka. WTF? Mhm, vážně. Jsi až prdel, ale... Ne, vážně, on tak... akože polročný kontrakt podpísal. Samozrejme, možno tam majú nejakú dohodu o predĺžení, že to vlastne iba aktivujú tú klauzulu, to už neviem. Ale vyslovene kontrakt do 21. What the fuck? Ale, tak a za kolik kurva prestúpil? Čiastka nebola uvedená, ale Athletic špekuloval, že je to 5 miliónov. Proč tak málo, ty vole? Lebo jemu končila práve zmluva. Aha. Ale to je taký ešte detail, čo by som chcel povedať, že Kinga chcel vlastne aj Fulham. No. A ten mu dával kontrakt na rok a pol. Ale on to neprijal skrz to, že vlastne Fulham s veľkou pravdepodobnosťou zostupí a vydal sa tou cestou, že radšej pôjde do Evertonu na pol roka. Sice s neistotou, ale myslím si, že King je dobrý squad player, že on si, aj keby ho Everton nechcel, takže on si tú prácu po pol roku nájde. Ale Fulham, mu dával rok a pol a on to odmietol a išiel vlastne do Evertonu. Na pol roka iba, ale išiel tam. Tým, ale že i rok a půl mi přijde divný, jako málo úplně. Je to King, ty vole? Jako je to King, ale nevím, asi vek, možno to, že vlastně Fulham si ho nechce zaviazať na dlhšie, protože King podle mě bude mať celkom slušný plat, a napriek tomu, že vlastně ide z Bournemouthu a dajú mu teraz zmluvu na 3 roky, ako mal ďakedy Jack Rodwell, že bral 60 tisíc týždenne a Sunderland hral vlastně League One. Jo, chápu. Čiže tam ale, z toho pohľadu... No jako to asi jo, no, ale když se podíváš, kámo, tak on jako poslední sezóny, jo, poslední 4 roky, tak on má v Premier League 16, 8, 12 a 6 gólů. No tak jakože kolísavé, no. No jo, ale jakože, jako jo, no, ale prostě i těch 12 mi přijde ranec. Samozřejmě minulá sezóna jako špatná, jo. A to byl celý Bournemouth, hej, zas. Právě, no, ale letos má třeba v druhý lize jako 12 zápasů 0 gólů, jo, to je úplně ideální. Nehrával ani poriadně, no. Ale za mě je to výborný futbalista. Mega. Já jsem právě čekal, že zůstane i v Premier League. Já jsem vůbec nepočítal s tím, že půjde jako dolů. Víš, že půjde, že když se stopí, jak zůstane. Ale zajímavý ťah od Bournemouthu, který vlastně mohl predať Kinga, minulý január United za něho dávali 25 milionů a Bournemouth to odmětol. Bournemouth to odmětol, protože se chceli zachránit. Samozřejmě zachránit se nezachránili. King jim ostal nakonec jich za 5. Že tak vyšiel King za 25. Oni to vlastne neprijali, Kingovi znemožnili vlastne návrat do United, čo ho určite muselo mrzieť. Na druhú stranu, díky Bohu, vravíš, ale potom prišiel Igalo. No jo, jo, ale tak Igalo prišiel aspoň na hostování. No, ale bral tiež akože pekný plat. Išiel s platom dole, ale zase United ho platili. A ešte hostovanie predložovali. Ja osobne by som radšej v týme Kinga ako Igala. No to je taký, ale radšej Igala za darmo než Kinga za 25. To už je druhá vec. Ale myslím, že King by do toho týmu pasoval určitě více jako Igalo. Štýlovo a herně. To je, jak kdyby dával Fellainiho do Barcelony. A o tom jsme se bavili právě v té době, keď Igalo přišel, hovoríme, že ty vole, že chceš Kinga, King ti nevíde a vezmeš Igala. Jakože, yes. What the fuck? Ne, já si víš, že úplně chceš nějakýho úplně, nějakou desítku, víš, že úplně si říkneš, chci Chamese Rodrigueze. Teď ti nevíde, nevadí, vemu do kurého. No, ale úplně, víš, jakože... Pohoda, záležník jako záležník. Jo, nejedno, jaký je typ, hlavně, že je to prostě útočník a... Akože, za mě škoda Kinga. Já bych se mal radši Kinga za 25, popravdě asi. Tak já ne, já jsem rád, že tady není. Kámo, kdyby tady byl King, tak nepřijde Cavani a miluju Cavaniho. Je to největší král, ty vole. Ako zase, keď tam... OK, keby nemá prísť Cavani, tak je to druhá věc. Samozřejmě, že on je čistá devítka King, že jo? Tá 9, no ako je, ale zase je extrémne rýchly v tom diamante by mohol hrať. No to jo, ale akože 9, určite ho neuvidíš hrať zprava ani zleva. Ve dvou členým útoku jes, ale určite neskřídla, že to, že a víš, a to je zase braní prostoru k Greenwoodovi, pretože taký Kingovi je teprve 29, že jo. Ale zase určite by som mal na lavičke radšej Kinga ako
Jamesov a Igalov a podobně. Jo, to zase jako jo, ale já ne, já jsem takhle jako spokojený, takhle úplně za mě super, počkali jsme si na Cavaniho, Cavani je fakt jako král, a i když nedává tolik gólů, tak já jsem se ho prostě úplně zamiloval, ten work rate a výběr místa a tak dále, prostě Cavani je top hráč. Ako keby nemal prít Cavani, tak určitě samozřejmě nechcem Kinga, ale za mě, ak by bol King v United, tak hoci víme, že teraz Championship nedával góly, tak to je hráč, ktorého by som sa nebal poslať akože z lavičky kľudne v 60. minúte, hoci aj za United. Vôbec by som sa toho nebal. Jo, súhlasím, taký. Igala som sa bál. Igala by som tam neposlal. Kinga by som poslal. No. King by tam aspoň makal, drel, on to vedel z Bournemouthu, behali rýchli do protiútokov. Prečo nie? Kinga by som tam poslal. No jasný. Když v Bournemouthu dal 50 gólov v Premier League, 53. Presne tak. A k tomu 20 asistencií, kámo. Nebal by som sa toho absolútne. Z lavičky King za mňa úplne v pohode. Yes, souhlas. Takže poďme ďalej. Chcem na tom stejne. To je tvoja, ne? O, Tomášovi idem ja. Tomášovčík vyfasoval červenú kartu, Lineker to označil za nezmysel. Součkov nešťastný moment prišiel v nadstavenom čase počas prípravy na poslednú štandardku zápasu. V snahe vyhnúť sa protihráčovi zdvihol lakeť príliš vysoko a zasiahol do tváre Alexandra Mitroviča. Arbiter Mike Dean, kto iný, po dlhej konzultácii s videorozhodcom ukázal bývalému hráčovi Slávie Praha červenú kartu. Kto ma pozná, vie, že sa nikdy nesnažím súperovi ublížiť. Hovoril som s Mitrovičom počas zápasu a aj po ňom. Sám uznal, že náš súboj bol férový. Za to mu ďakujem, rozhodca mal bohužiaľ iný názor. Uviedol Souček na sociálnych sieťach. Souček sa stal po Tomášovi Žepkovi a Radoslavovi Kováčovi a Luďkovi Mikloškovi už štvrtým českým hráčom West Hamu, ktorý bol v Premier League vylúčený. Nebol v tom žiadny úmysel zo strany rozhodcov, nezmyselné rozhodnutie. Ak tento kontakt je na červenú kartu, tak ich uvidíme vo zvyšku sezóny neuveriteľné množstvo, povedal tréner David Moyes. S tvrdšou kritikou sa do rozhodnutia pustil aj bývalý reprezentant Anglicka a v súčasnosti moderátor Gary Lineker. To si robí srandu? Toto nie je červená ani za milión rokov. Zjavná náhoda, nezmysel. Napísal na Twitteri. Ja som to vlastne videl, ty si to asi tiež videl. Proste borec si prekadal ruku cez hráča, omylom ho trafil, Mitrovica zvalil, OK, bol tam kontakt, zvalil sa, možno ho to aj bolelo, pretože bolo to v rýchlosti, nebolo to také, že pohľadkanie a že spadneš, akože spadol, myslím, že Lamela alebo Loselzo, keď ho ťukol Marcial. Ale bolo také, že asi to mohlo trošku bolieť, čiže to beriem, ale červená karta, úplný nezmysel, čo ma teší, tú redku mu stiahli. Dneska to vlastne vyšlo. Jest, ty vole. Nevěřím, hej kámo, já jsem nevěřil, když jsem to viděl, že mu to stáhli. Já říkám, to není možný. Oni v FA, ty vole, začali normálně přehodnocovat rozhodnutí, ty vole. To v minulosti byly takové věci, které byly totálně nesmyslné, a oni stejně ten trest potvrdili. Takže mě to hodně překvapilo, že já naprosto s tím souhlasím, že to stáhli, ale stejně mi to hrozně překvapilo. Já těž, ale myslím, že teraz, ak tak idem z hlavy, tak aj Bednarekovi stiahli tú červenú zo zápasu United Southampton. Okay, cool. Myslím, že aj jemu to stiahli. Ale Luizovi to myslím nestiahli. Za ten faul v úvodzovkách na toho hráča Wolves, tomu myslím nestiahli. Jako faul to byl, že jo, ale spíš jako skrz ty nový pravidla by to jako nemělo být červená i penalta zároveň. Ja som ale, toto som práve riešil, ja som niekde našiel vyjadrenie, teraz neviem, či to bol článok alebo komentár, ale niekto dával, že ak ty vlastne nemáš šancu hrať loptu a fauluješ ho a vlastne v jasnej šanci, tak tú redku vlastne rozhodca môže dať. A keď si posledný. Že keď tam máš klzačku so šancou akože trafiť loptu, že máš úmysel hrať loptu, tak nie. Ale keď ho vyslovene trafíš zo zadu a vlastne Luis tam nemal šancu hrať loptu. Ako on ho iba minimálne škrtol, fakt minimálne, ale šancu loptu hrať nemal. No to ne. Ale jo, ale proste zase OK, asi tú červenú ako podľa nejakých pravidel dát môže, ale za mne, když už, tak by to mělo být, kdyby to bylo mimo vápno, tak jasná červená. Tam jako není o čem, protože by šel sám na bránu, OK, ale když už máš tu penaltu, tak tam prostě bych do té červený nechodil, pokud ho vyloženě nesundá. Jako vyloženě ho neveme a prostě nepřejdu mu kotník kolíkama. To je něco jiného.
ale v těchto situacích já jsem jako zásadně proti tomu, aby se dávala jak červená, tak penalta. Za mě buď jedno nebo druhý. A samozřejmě, když je to ve vápně, tak penalta. Mm-hmm. Ako mi sa to tiež, taký názor som niekde čítal, že vraj keď tam nemáš šancu akože vyslovene hrať loptu, že je úplný nezmysel faul, tak je tam aj červená môže byť a aj penalta. Ak máš vraj úmysel hrať loptu a že ho nejako skopneš, tak samozrejme červená nie. Neviem. Tak som to dočítal. Či to je pravda, či to nie je pravda. Neviem. Za mňa tiež toho nie som fanúšik. OK. Minamino nebude čekat na šance v Liverpoolu, odešel do Southamptonu. Japonský záložník se stěhuje do jiného anglického klubu. Jeho hostování na poslední chvíli doladil Southampton. Takumi bude další dobrou volbou do ofenzívy. Po profilové stránce se jedná o hráče přesně pro nás. Domnívá se manažer Ralf Hasenhüttl. Já děkuju, že někdo přemýšlí nad tím, jaký hráče po profilové stránce potřebuje do svého týmu. Jsme v důležité fázi sezóny a máme na výběr dalšího kvalitního fotbalistu. Těším se, až spolu začneme pracovat na tréninkové hřišti. Liverpool za Minamina loni v zimě zaplatil 7 milionů liber a asijský fotbalista si na své konto v dresu Reds připsal 31 soutěžních startů, v nichž dal 4 góly. V základní sestavě se ovšem v rámci Premier League na trávníku objevil jenom 4x. Co se týče Southamptonu, výborný nákup. A jak říkal už Hasenhüttl, tak přesně typ hráče, který ho oni potřebují a do jejich systému, úplně skvělý fotbalista. Takže já se na něj mega těším. Já už myslím, že tam má dokonce i gól snad za Southampton. Dával aj gól. Proti Newcastle. Teda prehrali sice 2-3, ale dával gól Minamino. Jo, já jsem, někde jsem to tam právě zachyt. Jo. Má tady... Dva góly, ale jeden asi byl ještě v Liverpoolu a ten druhej. Yes. A hrál hned v základu, 90 minut tam má. Mm-hmm. Ako Minamino hral zle v Liverpoole, to sa zhodneme. Fakt to bol škandál, proste nebol to level Liverpoolu, aspoň čo nám predvádzal. Ale do Southamptonu, ja keď som to videl, ja som bol úplne nadšený, vravím si, áno, toto je ten hráč, ktorý v tom Liverpoole či v Southamptone bude dávať bomby. To úplne tam pasuje proste. To je dokonalý akože hosťovanie, dokonalý nákup. To je, síce stále tvrdím, že Southampton mal brať hlavne toho beka, ale ďalšia možnosť do toho ich ultra pressingu Minamino, fakt fantastický nákup. Bože môj, ja som tak rád, keď niekto nad tým uvažuje a nevezme miesto Kinga Igala, ale fakt, ak nevidie niekto, tak vezme niekoho iného, ale jemu podobného. Čiže Minamino, skvelý nákup pre Southampton. Ja dúfam, že mu to vidia a že mu to bude sedieť a že ho Southampton potom vezme aj na trvalo. Pretože Minamino asi na Liverpool nestačí, ale na Southampton prečo nie? Oni tam majú tých kvalitných tých krídelníkov, ale podľa mňa nie sú až tak produktívni. Volcott, Dzenepo, kto tam ešte? Armstrong. Ono ešte jde hlavne i o to, že nehraje úplně klasický křídla. Víš, že křídlo v Liverpoolu a křídlo v Southamptonu jsou dvě diametrálně rozlišné pozice. A to křídlo v Liverpoolu pro Minamina není, ale v Southamptonu to už je něco jiného. On tam je něco mezi křídlem a desítkou. To je prostě takový Bernardo Silva styl, prostě víš. To jsem chtěl přesně povedat, že také 4-2-2, že ta dvojka to je taká, že nie, že křídlo, ale to je také, že něco mezi, že fakt se tu štyrku možno mají ty krajní beci a oni jsou tam tak mezi, no. Jo. Já bych to možná přirovnal, když hraješ systém 3-4-3, máš tři stopery, pak máš wingbacky a máš, jak máš tři útočníky, tak máš jednoho uprostřed a dvě takový lomeno desítky nebo na půl desítky na půl křídla. A pak máš wingbacky, který se starají o tu šířku. A takovýmhle nějakým způsobem hraje Southampton jenom s tím rozdílem, že mají dva stopery a o jednoho hráče v útoku navíc. Mm-hmm, souhlasím, to si jakože úplně pěkně povedal za mě, protože to můžeme vlastně vidět aj teraz v Chelsea, kdy se hraje také 3-4-3, dajme tomu 3-4-2, těžko povedal, a Mount má takovou tu pozici, že je tam úplně jakože písaný možno v tým Fleskore a podobně jakože krídlo, ale on se tam velmi nepohybuje.
napríklad, hej, alebo fakt to je taká pozícia medzi tým záložníkom a tým krídlom, čiže to je tak asi pekne definované. Toto Minaminovi sedí, úplne pozícia stvorená ako pre neho, hráč, ktorý sa nezastaví, ktorý bude presovať. Ja som si ešte schválne asi pred 3 týždňami pozeral, že koľko pressingu majú vlastne tí krídelníci Southamptonu. To je extrémne množstvo. Žiadny iný krídelník, možno Berchwein jediný, ktorý toľko vypresuje, ako Dženepo, Volkot a je tam ešte Redmond. Čiže úplne top hráč. Úplne top hráč. A som veľmi rád, že tam prestúpil. To je asi všetko, čo som chcel tým povedať. Čiže Berchwein je proste úplný hráč. Berchwein je úplne futbalista pre Southampton, podľa mňa. Akože to sú také tie typologickí hráči, ktorí by tam mohli sedieť. Jakoby jo, jenom už by je nejakým spôsobom neposunul, si myslím. Myslíš, že Berchwein na to nemá ofenzívne? Ja si myslím, že ta pozice v Tottenhamu mu vyhovuje, ale kdyby měl být rozdílovej, na kterým bude ten tým stát, tak si myslím, že by to nedal. To by už nemusel. Ako v Holandsku to dokázal? 15 gólov, alebo koľko tam má? Jo, v Holandsku jo, ale práve v Holandsku, víš co. Je to něco jiného a tady v Premier League prostě vidíme, že je na to méně času a prostě to nedává jako vůbec. V té finální fázi je to fakt jako tragický úplně. To je tak, to je určitě pravda. Já bych ho jako určitě nebral, protože prostě jsem to, myslím si, že ten Minamino je mnohem lepší rozhodnutí. Určitě. A ještě když jsme při těch takých neproduktivních pracovitých krídlech, tak já jsem vlastně dneska točil video, tak jsem se zamýšlel nad Adamom Traorem, kterého jsem samozřejmě kritizoval, a právě to mi napadlo, že on za mě nikdy nebude krídlo, ktoré bude tá najväčšia hviezda týmu. To si myslím, že nie. Ale práve tá pozícia toho Berchweina v tom Tottenhame. Jo, to sme řešili už niekoľkrát na podcastu. Trošku na úkor toho, že nebudeš ty hviezda, ale budeš makať, ale urobíš tam potom ten rozdiel v tom protiútoku, to by zase mohlo sakeť práve jemu. Určitě. Jo, už jsme to řešili buď na nějakém streamu nebo v podcastu. Asi jsme to jako řešili a může být. Jako řešili jsme to 100%. 100% jsme to řešili. Nevím, jestli to byl stream nebo podcast. Možno, že stream jedno asi z toho, no. Je to možný, no. Když je to taká myšlienka, že ta pozícia Traoremu by mohla právě v tom Tottenhame sedět na možno úkor toho Berchweina, ak by jsme se bavili o tom, že Berchwein má odísť, hej, momentálně asi na to nie je důvod, ale pre Traoreho by to mohlo byť zaujímavé, takáto pozícia, pretože Traore nikdy nebude ofenzívna hviezda týmu. Zabudnite na to. UEFA chce zabrániť vzniku Superligy, chystá nový formát Ligy majstrov. Vedenie Európskej futbalovej únie UEFA pripravilo plán na zmenu formátu Ligy majstrov od roku 2024. Obsahuje rozšírenie počtu účastníkov z 32 na 36, 3 voľné karty pre elitné kluby, ktoré sa nekvalifikujú cez domáce súťaže či nový formát skupín s 10 zápasmi. Anglicko, Španielsko, Taliansko a Nemecko, ktoré majú v súčasnosti garantované 4 miestenky do skupinovej fázy, by tak dostali možnosť zabojovať aj o jednu z troch voľných kariet. Na tie by mali nárok kluby na základe historických výsledkov v európskych súťažiach. Štvrtú miestenku by mohlo dostať Francúzsko, ktoré má v súčasnosti 2 miesta v skupinovej fáze a jedno v kvalifikácii. Na miesto 8 štvorčlenných skupín by sa prešlo na švajčiarsky systém. Všetkých 36 tímov by bolo zaradených do jednej tabuľky. Každý z nich by odohral 10 zápasov so súpermi, pridelenými na základe predsezónneho postavenia v rebríčku UEFA. Prvých 8 tímov by automaticky postúpilo do vyraďovacej časti, zvyšných 16 by o ňu muselo zabojovať v play-off. UEFA sa týmto krokom snaží presvedčiť kluby ako Real Madrid či Barcelona, aby opustili od zámeru vytvoriť nadnárodnú Superligu. Zmeny by mohli klubom zabezpečiť vyššie príjmy z vysielacích práv a výkonnostných odmien. No. Dosť zmatený za mne. Dosť zmatený, určite. A ďalšia vec je tá, zase ideme rozširovať tú Ligu majstrov, nejaké voľné karty, blbosti. Toto podľa mňa nie je cesta. Takhle, ja sa vôbec nebráním rozšíření pro týmy z Anglie, Španělská, ale něco z volné karty. No jasně, ale spíš tím způsobem, že by se odebrali právě týmy z Azerbajdžánu nebo prostě... Karabakh. Tak, takové to ty, co tam prostě se dostanou, Bate Borisov, co se tam dostanou vždycky každý dva, tři roky a vždycky dostanou prostě hroznou bídu. Že trošku nahustí ty kvalifikace, že možno pridať jedno kvalifikačné kolo navíc a urobit trochu větší si to právě v té kvalifikaci, no. Souhlasím, no. To by dávalo zmysel a práve, že
Pretože o čom sme sa bavili v minulom podcaste, Perez tlačí na Superligu, chce viacej zápasov, ale on chce viacej zápasov s top mužstvami a nie, že bude chodiť do Karabagu alebo do Bate Borisov, do Bukurešti, alebo ja neviem, kde všade možne ešte. Toto nechce práve. Neviem, za mňa tento formát neúspeje. Oni sa budú snažiť. Ja si myslím, že dojde nakoniec k tomu, že vznikne nejaká Liga majstrov iný formát. Ale toto tu je za mňa úplná blbosť, čo tu vymýšľajú. Jedna veľká tabulka tými na základe postavenia, no, nezmysly. Ale myslím si, že príde k nejakému kompromisu práve medzi tým, že Superligu nebudú chcieť, zakážu hráčom majstrovstva sveta, hráči nebudú chcieť tým pádom Superligu, lebo budú chcieť ísť na majstrovstva sveta, blablabla, vznikne nejaká nová Liga majstrov, nejaký nový formát, ale dúfam, že iný ako tento. Toto je krok späť, podľa mňa to, yes. To nie, proste nie. Ale myslím si, že práve tých 8 alebo viac tímov v tých tabulkách by mohlo byť fajn. Že to by mohlo splniť možno tie požiadavky toho Pereza, ale opäť musia s tým pádom kvalifikovať 6 tímov z Anglicka, viacej tímov zo Španielska a podobne. Aj keď opäť kvalifikuje sa 6 tímov z Anglicka, či toto, neviem. Ja myslím si, že Perez bude nespokojný aj tak, pretože stále tam budú Bate Borisovi a podobne. A keď to má byť na základe postavenia UEFA, tak stále Perez nedostane tie zápasy, ktoré on chce. Lebo on zase dostane, lebo dajme tomu Reale bude prvý v tom rebríčku UEFA, hej? No a on nedostane tým pádom 2., 8. a 15., ale on dostane toho úplne najhoršieho, potom opäť sa to rozdelí do tých priečok, potom dostane z toho druhého nasadzovania do skupín za z toho najslabšieho. Čiže koniec koncom aj tak bude mať jedného z Karabagu, potom bude mať Gladbach, potom bude mať Atalantu. Chápe, že aj takto nesplní to, čo on chce, že hrať na Anfielde v nedeľu. Pretože on bude najlepší tým na svete a tým pádom dostane zo všetkých tých ostatných skupín iba tých najhorších. Lebo to bude na základe rebríčka UEFA. Yes, chápu, no. Asi jako úplně ne. Hele, ale jedna věc, jo, to je úplně jako mimo tohle téma, ale ani tady to téma nemáme. Ale musíme se k tomu vrátit, kluku. No, pojď. Víš, o čem, co chci zmínit? No, netuším. Bojím se. Netušíš. No, to máš taky čeho. Protože náš boj Jay-Z. Víš, Jay-Z Lingard to rozdrtil hned v prvním zápase ve Zdemu a to tady musíme rád, protože Lingard má nejenom styl, ale ukazuje, že má i skill prostě. Jakou máš radost z Lingarda ve Zdemu, 2 zápasy, 2 góly? Nevím, no. Dajte mu zlatou loptu už teraz asi. Kámo. A hned 2x90 minut, kámo, není na co čekat. Proti Aston Villa 2 góly. Proti Fulhamu teda vyšel jako na prázdno, ale celých 90 minut Jay-Z Lingard, tak to má vypadat. Šetrlich. On hraje na půl no jako Lingard příští rok v Lize mistrů. Vezmeme, je to jasný. Vyřadí Liverpool a půjdu ze čtvrtýho. Ne, podle mě se vrátí do United a posadí Bruna. Ale tam, no, jako na Bruna si je posadí, jo, to zase jako nebudu říkat, že by posadil Bruna, ale... Že by potahal příští rok West Ham v Lize mistrů. A jako to by byla hrozná jízda. Kámo. A pak by tam sestřelil, víš, třeba Barcelonu by sestřelil Lingard. Ako to by se reálně stalo, to verím tomu. Ako keby dal Lingard proti Barcelonu, by tam ten gol dal. Verím tomu, fakt tomu yes. Verím. Ale... No, Lingard je král. No a dúfam, že to bol tak iba výstrel a že už tie goly dali. Ne, žiadny výstrel. Musí pokračovať. Jako ja mu upřímne taky moc nevěřím, jo. A na tom sa jako nic nezměnilo, podřilo ty 2 góly, ale mám z toho hroznou radosť, jak to tam zandal, ty vole. A ja říkám, yes, ty vole, Jay-Z, ty vole. Hned ten ti psal i na IG. Ja viem, že si mi písal, všetci mi písali, že Lingard už tam drtí, hovorím si, v zápase. Ne, v prvním neměl asistenci. Hral 20 minut bez asistence. Áno, ale myslím si, že on dával tu druhú asistenciu a že to už písali na Twitter. Jo, takhle. Že Ezil vlastne pripravil gól.
Aspoň tak yeah. mi to posielal, niekto mi to posielal na Instagram týmto štýlom, že bol vlastne aha. pri prvom gole za 20 minút, že tam dal nejaký pas alebo niečo, vravím si, Ježiši Mária, ešte Zidane vyhrá Ligu majstrov a to bude hotovo. Ale ne, nejaké jezil to nic, Zidane taký nic, ale Lingard, ten je klíčovej. Úplne klíčovej. Yes, yes, Jesse, akoby, to tam tahá v tom bezdemu, tam je to vidieť. No. Ale jsem mega rád, že dostává příležitosti a já jsem si myslel, že ho beru jako prostě backup na lávku, ale oni tam reálně berou jako prostě dva zápasy a dvakrát 90 minut. No, no beru ho, lebo oni nikoho nekupili místo Hallera. To je ten průser. To je super. Ale čo je väčší průser je ten, že ako náhle sa Antonio zraní a vieme, aké má on hamstringy, tak za mňa je West Ham úplne v prdeli. Jako byl by, kdyby neměl Lingarda. Myslíš si, že Lingard dokáže gólovo nahradit Antonia? Ale vsázet se nebudu. No pojď se vsadit. Ale minimálně má na to jako dostatečný styl. Dá podle těba Lingard do konce sezóny ještě 5 gólov? Ještě 5. Jako ještě 5, jo. Čiže 7 dohromady. Kámo, kdyby bylo Lingard na půl roku 7 gólů, kurva. Tak to je jako, je půl, je úplně unreal, ty vole, ale jako... Myslíš, že nedá 5? Nevěřím tomu jako, ne, fakt tomu jako vůbec nevěřím, ale jako ty vole, byl bych velmi, velmi rád a velice mu to přeju Lingard. Čiže to stál ale, pěně, hej? Ne, já miluji Lingarda, ale jako nevsadím se na něj nikdy. Kdyby jsme se sadili, že dá celkem 3, tak bych do toho šel. Ako, tak to je zase nevýhodné pre mě, ještě 5, no, to je také, že... No, pět už je jaký hodně mouku, no, ty vole. Jako přece nevím, to furt Lingard, ty vole, musím být opatrný, vole. Dal vůbec někdy 7 dohromady v lige? Kámo, jednu chvíli, jakoby, myslím, že tam měl jednu sezónu, kdy to tam jako fakt sypal. Jednu a on pol sezónu pod Mourinhem tam mal, on hrál právě na no té desiatke. Ani nie pol sezónu, to... možno 8 zápasů. Právě, nože on zatím 8 zápasů dostal na 10 gólů. Ale ne, tak nejvíc má 8 v Premier League a bylo to právě 17-18, no. To bylo právě to pod Mourinhem, 3-4, yes, 1-2 ale... Mourinho hrál a on hrál na té desiatke. A hrál parádně. Yes, yes. Jo, yes, brutálně. Má tam 8 zápasů, teda 8 gólů, 6 asistencí. Takže 7 by no, nebylo ale... jeho maximum. Tak to není až taky riziko z tvojej strany. No nebylo, ale nikdy, ale ne, vole, za půl roku, ty vole. Kámo, víš, kolik dal Lingard gólů? Celkovo? Za... No, celkovo, kolik? 25. Typni schválně. United 25. Jako... No, tak jsou tady i hostování prostě. Víš aha, co? Tak dobře, jako, tak dokopy 30. No, přidej. 6. Jako 36? Mhm. No, 65, kámo. Really? Aha. OK. Na to, jak je to ale počkej, sorry, vydrž. Počkej, ne, sorry. Víš co, já tam dám, tam totiž je i rezerva. Aha. Počkej, tak tady je 6, 8, a víš co, já tam dám jenom United, tady to je jednodušší. Nebo takhle, dám tam jenom Premier League. To mě zajímá, kolik dal gólů v Premier League. Že ať to tady nemusím počítat po jednom ekár. Takže, otázka takzvaná rozhodující. Vilko, jsi ready? Som. Kolik dal Lingard gólů za Manchester United v Premier League? Čistě v Premier League. 21. 18. Ah, chtěl jsem neprve 19. Hmm. A plus teďka 2 z West Hamu, takže 20 dohromady. A kolik dal asistencí? Myslím, že to bude něco také, že jedna k jedné. Jako není vysloveně kreativní, ale zas ani centrovat velmi mu nejde, podle mě. Tak má 21 gólov. Prej, není kreativní, ale centrovat taky neumí. Velmi dobrý popis. 17. 12. Iba 12? Ale jakože, tak jako, když také vemeš, tak on dal v United, když začal hrát, tak byla sezona 15-16, kdy začal hrát pravidelně. Víš, kolik tam dal asistencí? Jednu. Přesně tak. Potom další sezonu odehrál stejný počet zápasů, 25 v Premier League,
A kolik myslíš, že dal asistencí? Druhá sezóna. Nula. Dvě. Oh, to zlepšil. Dvojnásobil. No, jako zdvojnásobil asistence, akorát, že z čtyřikrát zhoršil góly. Protože dal jenom jeden na minulý rok, měl čtyři. Okay. Takže svůj druhou sezonu v United Lingard velice produktivní, jeden gól a dvě asistence po 25 zápasech. Mm-hmm. Velká paráda. Ale potom přišla sezona 17-18. To je ta zlomová pod Mourinho. To je ta zlomová. V téhle sezóně dal, poradím ti, stejně asistencí jako ve všech ostatních sezónách za United předtím i potom dohromady. Takže dal, dokopy dal 12 asistencí, si povedal? Aha. A vlastně teraz mal 2 a 1, si povedal? Mhm. Si dal 5? 6. 6? Mhm. OK. A gólo dal tých 10, či 8? Yes, 8. Čiže rekord je 8 plus 6, hej? Mhm, a tak to jako 8 plus 6 je v klidu. William za to byl oslovovaný. No a potom sezóna Máky, jakože jako byla to jeho druhá nejlepší sezóna v United. Také to řeknu. Čtyři, už máme 9 asistencí, čiže ostali mu 2 asistencie. Ne. Počkej, však mal 6 asistencí, 2 a 1, ne? Mm-hmm. To je, a dokopy mal 12 či 11 teda? 12. Takže 3 asistencie, to je jasné. A nepočítej to takhle, vole, matematicky. A tak nemůžeme povedať 15, keď si dokopy povedal, že má 12, tak musím trošku logicky. Jasný. A gólov 5? 4. Ah. To byla jeho druhá nejlepší sezóna v United. No. 4 góly, 3 asistence, velká paráda. A potom jeho vlastně poslední sezóna zatím jako v United, nepočítám tu letošní, kdy jako to byl jeden gól minutu. V poslednom zápase Premier League. Yes. V poslednej minutě, úplně na konci. Je to král, kámo. Ale prekonal, prekonal Adamu Traoreho, pozor na to. Ne, asi. Je to tak, ty vole. Takže takhle Lingard. A ještě ti dám nějakou kvízovku po Lingardovi, jo? Ok. Já Lingard toho nemůžem vynechat jen tak. Kvíz o Lingardovi normálně. Je to tak. Hele, kolik si myslíš, že měl Lingard žlutých karet v Premier League za United? Celkem, ve všech sezónách. Fú, tak neviem, nepripadá mi, že by on veľa fauloval, aspoň si to nepamätám. Ako on tam no. Behal ako blázon, ale že by aj fauloval, mne zase nikdy mi neprišlo, že by veľa fauloval. Ako možno... Ja som neřekl, že fauloval hodne. Koľko zápasov? 4. Jakože 4 žlutý? Mhm. Uh-huh. Ne, 15. Vážne až toľko, to by som nepovedal. Mm-hmm. A poslední otázka od Jayzim. Mhm. Uh-huh. Kolik odehrál za United zápasů čistě v Premier League? Napovím ti, že odehrál 1, 2, 3, 4, 5 plných sezon. Potom, no vlastně 5 sezon prostě v United. No. 5 tím, sezon tam... v každé nějaký 20. 120. To je blízko. Zkus tipnout, jestli víc nebo míň. Mourinho ho tam tlačil dosť podľa mňa. Viac? Kolik? 133. Á, 135. Kurva, to bylo těsný. Dobrý, ale. Yes, takže 103, takže finálně uzavřeme tady téma Lingard, který jsem vytvořil sám. 135 zápasů, 20 gólů, 12 asistencí, 15 žlutých karet, 7625 minut. Jesse Lingard. Je to tak. Lingard tady byl a Lingard tady s námi vždycky bude. Tak je ještě mladík, no tak ještě má nějakých 8 sezon před sebou minimálně na vrchole. Na vrchole. Je to tak, na vrchole jednoznačně, je to tak. Tak jako, máme se mu zatím 2-2, takže jako, to se elipa zatím. Prostě, jako, ide hore. Můžeme mu to vzít. Je to tak. Konečně ho využívání správně. Turín chce udržet Belottiho. Turín prožívá druhou nepovedenou sezónu v řadě a vedle sestupu do druhé italské ligy mu hrozí i ztráta jednoho klíčového hráče. Tím je kanonýr Andrea Belotti, který má smlouvu do června 2022 a s vedením se stále nedohodl na jejím prodloužení. Stále teprve 27-letý Belotti přišel do Turína v červnu 2015 z Palerma
a za býti nastřílil už přes 100 soutěžních gólů. Pověsti kanonýra nezůstává nic dlužen ani letos a s vedením jedná o novém kontraktu. Nyní dostal i konkrétní nabídku. Belotti za nás hraje od roku 2015, jeho kontrakt už jsme jednou prodloužili a cílem je učinit tak znovu. Už jsme předložili výhodnou nabídku, řekl prezident klubu. Belotti patří do italské reprezentace a hodně důležité pro něho bude rovněž sportovní budoucnost Turína. Ten se loni zachraňoval mezi italskou elitou a stejné starosti má i letos, když ve 20 zápasech pozbíral jim 15 bodů. OK. Hráče musíme přesvědčit a doufám, že se nám to povede. Od jeho příchodu jsme dvakrát skončili na 9. místě, jednou na 12. a v posledních dvou ročnících, včetně toho probíhajícího, se sotva držíme. Vždycky jsme ale poskládali dobrý tým, po ekonomické stránce děláme ty nejlepší volby a uvidíme, zda bude mít Andrea motivaci k dalšímu setrvání. Tak co zůstane Belotti v Turíně? Za mě má 27, je to Talian. Góly dávať vie, samozrejme má tam nejaké akože lapsusy, že sem tam niekedy vypadne. Pamätám si na tú sezónu, kedy vlastne dal tých gólov strašne veľa, tam sa hovorilo brutálne o záujme Chelsea. Nakoniec to padlo. Ja osobne na jeho mieste by som išiel preč. Mám 27, môžem robiť, ja neviem, tretieho útočníka v Juventuse, možno druhého útočníka, alebo tretieho v Interi, môže byť možno prvá voľba, respektíve možno druhá voľba v Neapole po Osimhenovi. Môžem ísť do Lazia, môžem ísť do AC-čka, Mandžukić tam skončí, môžem byť druhý útočník za Ibrom. Nepozerám teraz na herný štýl Belottiho, ja proste Turín nesledujem a neviem, aký je v medzihre. Podľa mňa v medzihre nie je dobrý. Viem, že proste je to strelec, dáva góly hlavou. Často to viem, že ten výber miesta by tam mohol byť dobrý, aj to, tie hlavičkovanie, ale proste bez hľadu na ten štýl, akým hraje, tak proste ak ho berieme na lavičku, tak nemusíme možno toto až úplne tak riešiť, pretože keď ideš za Lukaku, a tak Lukaku ti tam čo urobí medzi hre? Podrží loptu maximálne, aj to nie vždy. Čiže ja osobne by som asi volil takúto cestu, možno by aj vyhral nejakú trofej a možno by sa aj presadil, pretože on góly vie dávať s dobrým tímom, prečo by nemohol dať viacej. Má 27, ideálny vek. Samozrejme, keď je jeho motiváciou stať sa nejakou absolútnou legendou Turína, aj keď Turín má legendy, má tam proste borcu, ktorí tam s Turínom povyhrávali aj dokonca taliansky titul, pretože Torino niekedy bolo špičkový klub, ktorý vlastne zničila letecká katastrofa. Čiže poviem to inak, stať sa nejakou novodobou legendou klubu, keď je toto jeho ambícia, kľudne, ja som za, ja mu budem fandiť a nikto mu to nemôže vyčítať, ale ak chce skúsiť nejakú novú kapitolu, podľa mňa je na ideálny priestor, končí mu zmluva, Turín niečo dostane, má 27 rokov, môže ísť skúsiť si do lepšieho klubu, začať robiť cover, možno sa prebojovať do základu, získať nejakú trofej, bude mať 32, vráti sa do Turína, ukončí kariéru. Úplne ideálny scénar za mňa. Jo, souhlasím, no. Jako, a hlavne on si drží fakt jako stabilne dobrý výkony. Dá tam stále nejakých 10 jako, gólov určite, ne? No je nejenom 10. On, sezóna 16-17, to byla tak, kdy se mluvilo o tom zájmu těch větších evropských klubů, tak má 26 v sérii. To byla ta brutálna sezóna, ale že brutálna. Potom sezónu potom šel hodně dolů, tam si myslím, že ho to prostě semlelo po té psychické stránce. Prostě média a tak, on brutálně vyletěl, ale myslím si, že to úplně nezvládl psychicky, protože měl jenom 10 gólů tu další sezónu. Ale další sezónu 15, a to se bavíme jenom čistě o sérii A, jinak on tady prostě má zase 3 v poháru, 6 v evropské lize tady má dokonce. Ale pokud se bavíme jako čistě v lize, tak 15 gólů. Potom tu další sezónu, tu minulou, má 16 v italské lize, ale tu už má 11. A to se bavíme, a to minulý rok to se bavíme o týme, který prostě je někde v straně tabulky, respektive na konci. No, tak minulý rok hráli o sestup a má 16 gólů, letos hrajou o sestup a v polovině sezóny má 11. No právě, že to je prostě overený striker. Akože samozrejme, nemôže si asi hneď prísť do nejakého veľkého klubu a podať si, že ja som útočník číslo 1, ale tie góly dávať vie proste. Určite, a kamo, to je 5 let? On už 5 let dáva pravidelný gól. To není náhoda. Ak sa bavíme o Kingovi, že dá sa povedať, že overený útočník, ale proste Belotti má ďaleko lepšie sezóny ako King v Premier League, čiže Belotti je oveľa lepší ako King v tomto pohľade.
Jednoznačne, to je neporovnateľné. To je neporovnateľné, čiže za mňa Belotti určite ostať v Taliansku, tam by som nešiel do zmeny, ale prečo by nemohol ísť, ako vravím, do Interu, prečo by nemohol ísť, ja neviem, do toho Juventusu, aj keď majú Moratu, OK, kamu, ale... Tá Neapol, kámo, pro mňa, by tam bol útočník číslo jedna možná. No, s Osimhenom. No, od nejakého Osimhen, no, uvidíme, co s ním, akože, no, ale letos má proste dva góly, ten Borec. Tak ale Gattuso od neho góly nečakal, vieš. No. On to povedal, no. Tak ako to je super, alebo, že vieš útočníka za 80 mega a nečakáš jedný góly. Do toho ACčka, no. Kámo, prečo nie? A Mandžukič bude pol roka. No, ale je tam Zlatan, že jo? No. No, chceš dělat dvojku, že by šel dělat dvojku? To ACčka. Ty vole, to nevím, no. Jako za mě dělat dvojku je nesmysl v jeho pozici. Myslíš úplně, že... Jako za mě, co by dávalo smysl jít dělat trojku do systému, kde máš dva útočníky. To je něco jiného. No dobré, ale víš, jdeš do Interu a jdeš za možnost... Lukaku a víš o tom. No jasně, ale kromě Lukaka tam je i ten, že jo, i Lautaro. No ale víš, pojdeš z Lautara iba vtedy, keď už to bude úplně, že zle. Protože Belotti sa asi v medzihre na Lautara nebude chytať, vieš? No to ne, no. To úplne ne, no. Ale dobře, tak Inter není úplne nejlepší možnosť, pretože Lukaku prakticky nestřídá, že jo? Ale jít za mňa do týmu, ktorý hraje na dva útočníky, je určite lepší možnosť. Určite áno, pretože on by mohol toho Lautara striedať, hej? Ale nemyslím si, že by nastúpil vo veľa zápasov spolu Belotti a Lukaku. To si nemyslím. Od začátku asi ne, no. Jako určitě nějaký zápas jo, ale úplně by to nebyla ta volba číslo jedna. Přesně tak, lebo víme, že vlastně Alexis je náhrada za Lukaku a za Lautára. Za Lautára. A to jo. Je už hráč, který tam to už dává větší smysl. Souhlasím, no. Ale určitě jako zajímavá možnost pro italský tým je velice určitě zajímavá. Ano. Nebude stát ani moc peněz, takže určitě ano. Jako dost super nápad. A to vždycky je pro jiné týmy, jakože nemusím se bavit o Taliansku. Taliansko samozřejmě asi to nejlepší, co by mohl urobiť, ale ak by nechcel, tak klidně aj do nějakých jiných evropských týmů, či už v Anglicku, alebo hoci kde inde. Myslím si, že fakt útočník mega kvalitný za dobrou cenu zo slabšího týmu úplně, jakože nemáš velmi co ztratit a fakt overený gól mi pravidelně. Jo. Kámo, vem si třeba do toho, do Southamptonu, že jo? Otázný jeho Wargrade. To je otázný, no. Ale jakoby on s Inksem? No presne, otázný je Wargrade. Lebo ja... Co je, jako, určite. Ja si Belottiho nechcem nejako súdiť, pretože fakt Turín to už je úplný, že pre mňa extrém sledovať, hej, to... Jo, to vôbec neviem ani také, jak hraje to vôbec. Môžeme sa na štatistiky pozrieť, zase na druhú stranu nevieme, ako hra Turín, akým štýlom, či to proste betónujú, alebo nebetónujú. To je opäť ťažko povedať. Čiže to už by trebalo trochu Belottiho pravidelne sledovať a vedieť to. Ja si to nedovolím nejako hodnotiť. No jasne. Ale proste áno, tento štýl, ako povedal Luky týmu, tento štýl typu Southampton a podobne, prečo nie? Určite áno a tam by sme sa mohli baviť o tom, že by bol striker číslo 1. No asi akoby číslo 2, ale v základu. Ale v základu. Tak jasné, akože keď to berieme do Southamptonu, tak vedľa Inksa. Keď sa bavíme o nejakom týme, ja neviem, Brighton, hej, opäť neviem, či by tam zapadol kombinačne, pressingovo a tak, ale v Brightone proste golovejšieho hráča nemáš ani zďaleka. Tak kámo, ale do Brightonu by nešiel, ako asi. No ale cháp, to som, idem fakt tie týmy, také tie... Ale zase, kámo, kdyby šiel on do Brightonu, ty vole, tak Brighton by šiel podľa mňa extrémne nahoru. Jakože fakt hodne nahoru. No máš tam golového hráča, ale opäť otázny. Wargrade, medzihra a tieto veci. Ale golovo dokonalý nákup. No jako úplně, oni by klidně mohli najednou vyskočit a bojovat o 10. místo. No jasné, lebo keď tam máš Borta, protože čo... herně na to má. No jasné, keď tam máš Borta, čo dá 15 gólov, keby dal ty vole 15 gólov pre Brighton, to je niečo, ako keď dá, ja neviem, nejaký Salah 25 pre Liverpool. No jasne. To sú krásne čísla, to proste v Brighton je také niečo, nevidíš. Prej, a nebo Rashford 30 pro United. Alebo. Joky, poď ďalej. Ja idem asi. Deš ty, ne? Berbatov o Hazardovi, tak to doslova ja rozprávam teraz. Všetky zranenia, ktoré Hazarda postihli, ho vyradili z hry na 350 dní. Belgičan zatiaľ strávil u španielského giganta 1,5 roka a vysie nad ním otázniky. Nevie sa, či bude schopný dostať sa do dobrej kondície na to, aby znova ukázal svoj talent. Ty vole, tak toto je riadne, ty úvaha dlhá. Real Madrid by mal zvážiť predaj Hazarda. Vyjadril sa Berbatov v rozhovore pre Betfair. Od príchodu do Španielska bol veľakrát zranený a tomu zabránilo predvádzanie brilantného futbalu, ktorý hrával v Chelsea.
Keby to bolo niečo príležitostné, bolo by to iná vec. Avšak je pravdou, že hráč je zranený znova a znova a znova. To je známkou toho, že má aj ďalší problém, ktorý na neho vplýva. Berbatov nazrel na tento problém aj z finančného hľadiska a prehodnocoval, či môže alebo nemôže Hazard v lete odísť. Bude schopný znovu získať formu, ktorú mal, a ukázať, že peniaze, ktoré do neho Real Madrid investoval, boli správnym rozhodnutím? Momentálne je odpoveď nie, dodal. Je pravda, že Hazard práve dovršil 30 rokov a stále má mnoho času na to, aby veľa do týmu prispel. Zatiaľ v Madride nič nedokázal, takže by nebolo prekvapením, keby v lete odišiel. Berbatová kariéra je bytostne spojená s United, no napriek tomu verí, že podobné trápenia, ktoré sa na Old Trafford udiali odchodu Sira Alexa Fergusona, Real Madrid nikdy nepostihnú. Nevidím Real Madrid vstupovať do podobného víru, akým prešiel United niekoľko sezón po odchode Sira Alexa Fergusona do dôchodku, vyjadril sa. Real Madrid má tendenciu riešiť svoje problémy veľmi rýchlo. V minulej sezóne vyhral La Ligu a v tejto sezóne je stále v Lige majstrov. Okay. Okrem iného najlepší hráči chcú naďalej pôsobiť v Reále Madrid, čo znamená podporu. Predstavujú silu, vďaka ktorej klub nemôže upadnúť do podobnej krízy. Ako súhlasím tým, čo povedal Berbatov, že proste Reál nepadne na takéto krízy ako United kedysi. Určite. Ale akože to bolo, že sú v Lige majstrov, akože OK. Ledva sa tam dostali, tí vole, bojovali tam s Gladbachom, Interom a Shakhtarom do posledného zápasu. Čiže to by som ako nebral akože úplný úspech, že Real je v Lige majstrov, to sa čaká, že tam budú. Ale akože súhlasím s tým pointom, a čo sa týka Hazarda, ja som mu dával šance, keď sa vrátil po tom ďalšom zranení, ale teda sa opäť zranil a to je za mňa definitívna bodka. Mm. To je koniec. Ja už mu dávať šance nebudem. Yeah. Taky si myslím. Je koniec. Ale neprodejnej. Určite áno. To je Bale. Akurát s dlhšou zmluvou. On má smlouvu do 26 nebo do kdy ne? Myslíš, že 26? To by nie. Už je druhý rok, kámo, v reále. Tak 25? Ale on dostal práve podľa mňa nejakou jako úplne extrémne dlouhou smlouvu totiž. Myslíš? Pre mňa mu dali 4. No počkej, ja sa počkej. Abych nekecel sračky. Ty mu dali 6 rokov, tak to sú blázni. Ne, sorry, 24. 24 no. Ale aj tak kam 3 roky. 5-letou smlouvu dostal. No. To je veľmi veľa. No, to je no. Nepredajný borec. Nikto ho nekúpi nikdy. Jeho jediný, co si říkám, takže on by mohl být jiný případ než Bale a prostě chtít odejít sám. Myslíš? Víš, že by chtěl ještě nastartovat tu kariéru znova. To je jediný, co si jako říkám, že by bylo mohlo být možný. Kde ho nastartuje? Kdo ho vezme? Zpátky do Chelsea? Teoreticky? Dovedl bych si to představit, no. Za mě by byla Chelsea blbá, kdyby ho vzala. Na hostování? OK. Nič jiné. Na hostování určitě bych po něm šel být Chelsea. To by možno stálo za risk. Určitě. Nakupovat v létě nikdy. Roční hostování. No, na nákup bych taky nešel, 100% ne. Ale hostování s nepovinnou opcí určitě bych to zkusil být Chelsea. S nepovinnou ano. No tak určitě s nepovinnou. Tak jako povinná opce neberu jako hostování. Pro mě povinná opce je prostě nákup. Mm. Len s oddělením finančních záležitostí. Jo. Jo, to je prostě nákup, který je v právních věcech přepsaný jinak, ale je to prostě nákup, když je tam povinná opce. Takže to by možno stálo za to. Možno ano. Ale on nějaký nákup, no kto kúpi Hazard, aj za mě blázon. V tomto rozpoložení. Úplný. Rovnako ako niekto, keď kúpi Bale'a, Kepu, Aliho nie. Bale'a, Kepu, Hazarda, to je za mňa blázon. Mendyho a podobne. Mm-hmm. Úplný blázon. Souhlasím, no. Nepredajný, nepoužiteľný futbalisti. Je to tak? Kosta, Škrtěl a další hráči, kteří jsou stále bez angažmá. Zimní přestupové období sezóny 2020-2021 ve všech elitních soutěžích skončilo 1. února 2021, ale i po něm zůstalo na trhu několik velice zajímavých fotbalistů bez smlouvy. Podle portálu Transfermarkt je tím vůbec nejhodnotnějším z nich brazilský záložník Alex Teixeira. 31-letý Brazilec zamířil ze Shakhtaru do čínského Jiangsu Suning v únoru 2016 za 50 milionů euro.
Od 1.1.2021 je bez klubu. Jeho hodnota má být stále velice slušných 12 milionů euro. 10-milionovou nálepku má ještě známější jméno, a to sice španělský útočník Diego Costa, který taky vlastně k 31.12.2020 rozvázal smlouvu s Atletikem Madrid. V seznamu volných hráčů najdeme také Martina Škrtila, jehož cenovka se odhaduje na 600 tisíc euro. Dalším zvučným jménem je dvojnásobný vítěz Ligy mistrů Daniel Sturridge. Bývalý anglický reprezentant oblékal kromě Liverpoolu i dres Manchesteru City a Chelsea, naposledy působil v tureckém Trabzonsporu, který s ním však už po půl roku ukončil smlouvu. Webový portál vyčíslil jeho hodnotu na 4 miliony euro. Další známá jména bez angažmá: Alexander Pato, Ramirez, Wilfried Bony, Ezekiel Garay, Omar Nis, Samir Nasri a Bojan Krkič. Takže tak spoustu volných hráčů, spoustu hráčů, kteří budou mít brutální plat. A jak ty třeba koukáš na tyhle hráče? V jakém klubu bys někoho z těchto hráčů vzal? Nebo v jaký situaci by ten klub musel být? Teixeira je ofenzivní záložník, nějak se nemýlím. Mhm. Netuším, ako je na tom kvalitatívne, ale keď píšu, že má 12 miliónov v čínskej lige, tak by na tom ešte mohol byť dobre. Ja myslím, že tam mňa práve dobrý čísla, asi s vami podívam. Košta, za mňa to už nemá. Ja neviem. Akože momentálne asi nikoho nikde. Martin Škrtel má, myslím, pretrhnutú achilovku, on je do konca sezóny out. Ja sa to asi neodvážim súdiť, ako na tom títo hráči sú aktuálne. Daniel Sturridge, neviem, za mňa do Championship. Tak Sturridge sa neprosadil ani niekde, kde byl ve West Bromu, nebo kde, no, to práve bylo, ani tam sa neprosadil. Když v tom Turecku vyhodili po půl roce. Víš, akože. On tam neskončil dobrovoľne v tom Trabzonspore? To nevím, jestli skončil sám, nebo jestli ho vyhodil. Mně se dá, že skončil sám, on nemal náhodou ten škandál s tým stávkovaním, alebo s něčím, něco také sami Mari Sturridge. To je možný, no. To je možný. Ale je tady napsáno, že po půl roce s ním ten klub ukončil smlouvu. Ako to vím, ale tam se něco stalo, tam se určitě něco stalo, alebo byl zraněný, okay, a skončili kontrakt, alebo dostal ban a skončili ten kontrakt, tam něco určitě také, že tam akože zájemná dohoda bola určite, ale no, kde by si si predstavil Sturridge? No, ja by som kritizoval, keby ho zobral každý tým v Premier League asi. No tak ty vole. Lebo dajú mu dobrý plat. Že on bude mít zase nesmyslný plat. Dajú mu dobrý plat, ten borec je stále zranený. Za mňa Košta tiež nie je dobré riešenie, ako borec dával kedysi góly, ale teraz nie. Ale kámo, víš, co mňa ale úplne akože rozbíjí? Tak je, že Costa vlastně ukončil tu smlouvu s Atletikem, kterou měl minimálně do konce sezóny určitě. Nejsem si jistý, jestli náhodou to neměl ještě na další rok. Ale víš, že já jsem čekal, že když ukončil teda smlouvu s tím Atletikem, takže už má nějakou jako domluvenou, víš, nějaký tým. Víš, jak to myslím, že on v klidu mohl prostě zůstat v tom Atletiku do konce roku, protože jako, nevím, kolik tam toho odehrál, asi jako moc ne, ale minimálně mu platili smlouvu. Tak možná je to charaktere, no. A na druhou stranu to, že s ním rozviezali zmluvu, neznamená, že mu aj tú zmluvu nevyplatili z istej časti. To je taky pravda, no. Ale akože, ne, že by to bolo nejak extrémní, ale má Costa má letos 7 zápasov, 2 góly a to odehral 200 minút. Má proste prúmier 102 minút, ako gól každých 102 minút. Vieš, lebo to pre mňa nebolo tým štýlom, že Costa povedal, že chce skončiť v Atletiku a oni povedali OK, bež. To muselo byť po vzájomnej dohode a podľa mňa vzájomná dohoda, už keď tam je vzájomná dohoda, tak je tam stále nejaké odškodné, podľa mňa. To je aký pravda, no. A tom si poviem, že okay, ten plat bude mít nesmyslný. A tom si poviem, OK, nehrajem, ale ma vyplatia a mám priestor ísť zarobiť si inde. Neviem, či ma niekde budú chcieť ísť, ja chcieť, ale minimálne mám prachy. A môžem si niečo hľadať. Pre mňa to bolo skôr týmto štýlom. Yes, jo, budeš mi pravdu, no. Lebo keby to bolo tým štýlom, čo ráviš, tak to by nedávalo zmysel, ako to bol riadny blbec. No to ne, no. No to ne, no. Určitě. Ale takhle to jako bylo prezentovaný, víš? No, bylo to prezentovaný tak, že Diego Costa prostě chtěl ukončit smlouvu v Atletiku. No takhle já jsem se k tomu dostal na netu teda, že jako on ji chtěl ukončit. Že prostě to bylo rozhodnutí Costy, že prostě nehrál dost a chtěl tam skončit. Možno chtěl a možno
povedal, že končím a možno si myslel, že niečo dostane, možno sa niečo rysovalo, možno padlo, možno zistil, že ty vole, ja som skončil kontrakt a mňa nikto nechce a ani s tým nerátal, vieš. No taky to jako, taky je dost možný, že se tohle stalo právě. Neprekvapilo by mě to. To byla moje prvotní jako myšlenka právě. Já bych som košty už těž nebral. No. Já jako celkově nejsem vůbec fanoušek těhle nákupů. Jakože těhle starších hráčů, protože oni mají prostě extrémní smlouvy. Poměr v poměru s výkonností. Tak mají brutální smlouvy, jako nesmyslný často. Mm-hmm. Souhlasím. Takže já bych tyhle hráče jako vůbec nebral. Ty tam se vždycky mluví o tom, že kupuješ zkušenosti, ale prostě potřebuješ ty, aby ten hráč, který má zkušenosti, měl nějakou kvalitu. Ako v nějaké jisté situaci, keď se ti někdo zraní a podobně, tak je fakt jediným tvojím řešením podpis nějakého hráča. Rozprávalo se při Liverpoole, že podpíše Garaja. Že prostě fakt poločná zmluva. Jo, no tak to je zase něco jiného, prostě souhlasím. Stejně tak u Wolves. Například. Víš, u Wolves by dával smysl ten Diego Costa. A oni vzali zase Viliana Joseho na hosťovanie. To je lepší varianta určitě. Například. Pamätám si, kedy si takto hosťoval Henrik Larsson v Manchester United. Mm-hmm. Ako dávny príbeh, ja som to nezažil, ale pamätám si to, mám to doteraz. Proste borec hral v Celticu, myslím, United sa zranili hráči, potrebovali niekoho, vzali Larssona, odohral 8 zápasov alebo koľko, ale urobil to, čo tam urobiť mal. Bol na lavičke ako možnosť, pár zápasov odohral. S týmito menami je to úplne to isté. Ale za mňa akože Nasri, Krkič, to už sú nepoužiteľní futbalisti. Wilfried Bony. A to? Tak to by som možno zvážil. A keď neviem, aké má posledné štatistiky, aké má výkony, ale je tak aspoň ešte mladší ako Nasri, nehnevajte sa na mňa, ale nikdy, hej. No jasný, no. A Ramirez by taky mohl být zajímavý, že jo, prostě. To je jako běžec, podle mě jako tam bude lítat furt, že? No, mohl, no určitě ano. Ale opět, neviděli jsme ho na trávníku kolko, 5 rokov? No právě. To taky, že co máš ze vzpomínek, samozřejmě pokud bys ho chtěl koupit, tak prvně se ho musíš nastudovat, že jo. To je jako tím by se muselo začít. Nevím, či v Číně zrovna ještě mal nějakou motivaci běhat. A jaký možno ano, no. Kdyby za to platili také prachy. No to taky nevím, no. OK, hele, asi přeskočíme tu 12. A ta 13 je těž velmi taká, že zaujímavá. No, dobrý, jakože OK, můžeme to tam nějak tímhle jako ukončit, no. Ruská fotbalová reprezentace bude v budoucnu patřit nejlepším, tvrdí prezident RFU, Ruské fotbalové unie. Ruská fotbalová unie určila reprezentačnímu týmu za cíl vyšplhat se do roku 2030 do top 10 žebříčku FIFA. Ve čtvrtek to uvedl prezident Aleksandr Djukov, prezident fotbalové unie, který zůstane v čele unie na další 4 roky. Rusko se umístilo v loňském žebříčku Mezinárodní fotbalové federace na 39. příčce. Dali jsme si za cíl zlepšit pozici každý rok. Podle naší grafické prezentace bychom se chtěli posunout do roku 2025 na 20. místo a do roku 2030 na 10. příčku. Upřímně, absolutně nikdo podle mě neví, jak to funguje. Žebříček FIFA reprezentací. Vůbec nikdo tomu podle mě nerozumí. Ani ten, kdo to vymyslel, tak to jako nechápe. Já se přiznám, že rebíček FIFA je pro mě velká záhada. A nikdy som ani neštudoval, ako to funguje, ako sa tie body zapisujú a nikdy ma to ani nezaujímalo. Ale má to výpovednú hodnotu, pretože ideš na majstrovstvá sveta a podľa čoho sa nasadzujú tie kluby? No podľa toho rebríčka. Mm-hmm. Vieš, a čím si vyššie, tým máš šancu, že máš ľahších súperov. No jasný, kámo, ale víš, že jaký to má smysl, když Francie vyhrála, myslím, že na poslední Evropě byla druhá, prohrála ve finále, pak na předposlední. Tu poslední dokonce vyhrál. Majstrovstva světa? Jo, sorry, oni byli druhý, takhle. Jinak to řeknu. Byli druhý na Euro? 4 roky zpátky byli druhý na Euro, 2 roky zpátky byli první na mistrovství světa a stejně je při nima Belgie. Ta co? Možno beru líku národu jakože do toho? No beru určitě. Kámo, ok, ale jakože víš, že prostě Euro a mistrovství světa jsou ty hlavní soutěže pro reprezentace a potom pochopí, jak vypadá a podle čeho se počítá ten jakože bříček, když čtvrtá je Anglie, ty vole, která nic nevyhrála 50 let.
Nevím. Já fakt jsem to nikdy nešudoval, že ako to... Víš, tam musíš dávat, musíš dostat brutální body za kvalifikaci, ale extrém, že Anglie pravidelně je v kvalifikaci úplně jako vždycky to drží. Přesně tak. Takže tam asi musíš dostávat za tu kvalifikaci nějaký nesmyslný jako body. Nevím, jako, no, ale i třeba tíž? Tamo podívej se, že Dánsko je před Německem, ty vole. Dánsko, ty vole, tam ani nevíš, jako... Nemali nějaký úspěch, vůbec, ne? No, žádný, vůbec žádný. A Němci, no vůbec. V poslední době Dánsko nemalo nějaký... No určitě, že nemalo. Naposledy měl ještě se Šmajchlem, že jo, ale no, ze starý. Už bylo hodně dávno. No. Takže jako víš, a jsou 12. před 13. Německem a 14. Nizozemskem. A že what the fuck, za co se to počítá. To asi musí být nějak přehnaný z té kvalifikace, no. Takže každopádně jako cíl Ruska velice dobrý, ale první by měli zjistit, jakoby, jak se to asi počítá. Což asi si jako zjistili teda, když dělali tu grafickou prezentaci. Jako asi si to, zjistili. Prostě musí hodně makat v kvalifikaci, pak už jim jedno, jak skončí. Jako mně se páči, když s ním to dává takéto cíle, postupně se zlepšovat. Na druhou stranu, nevím, jakou má Rusko teraz generáciu futbalistů, ale ak je ta generácia zlá a chcú tam se dostat za 9 rokov, tak musí začít v prvom rade někde u juniorky, u základoch, možno v školách a za 9 rokov prostě borci, kteří jsou teraz, dajme tomu 12 roční a vedia ich ešte ovplyvniť a niečo z nich vybudovať, tak aj tak pasek jednotke nebudú patriť do úzkej špičky prostě futbalistů v Európe. Souhlasím. Ak, ja neviem, ako majú generáciu Rusy, možno majú talentovaných borcov 18 a potom by to dávalo zmysel o 9 rokov byť top európskym tímom, reprezentáciou. Ale ak proste tú generáciu nemajú, tak za 9 rokov nechcem byť zlý, ale muselo by som nasypať veľmi veľa peňazí, veľmi veľa zásadných, dramatických zmien, ktoré by museli navyše ešte dávať zmysel a museli by klapnúť. Čiže odvážne. Je to tak. Ak to budeme čisto laicky, tak neverím tomu, že Rusko bude v roku 2030 desiatým najlepším tímom na svete. Bez hľadu na ten rebríček. Celkovo. FIFA vezmeme si a budeme tam dávať reprezentácie. Desiatý nebudú. No jako pokud to budeme dávat my, tak jako asi ne, ale v tomhle žebříčku klidně být můžou, když jsou dáno 12, já nevím za co. Ok, možná ano. Jako to, víš, jakože. To ano. Ale jako asi jako nikdo to nebude brát vážně. No. Asi tak. Jenom tak jako pro zajímavost, Slováci jsou 33. a Češi až 42. A to si nás nedávno porazili. Debakl. Doslova. Zajímavý. No dobrý, tak jo, pro dnešek to bylo všechno. Díky Vilkovi, že dorazil. Jo, tak zvykněm. Yes, zatím jako máš dobrou docházku. Tak jo.